muziku mám, já si zahrát dám, zahraj kapelou, ať je veselo, že česká muzika svět proniká, tak každého sváří starého i mladíka. Česká muzika hned na začátek se vás zeptám, jak se máte? Dobře, tak to rád slyším. Bolek Volívka totiž na tuto otázku obligátně odpovídá, mám se špatně, ale dobře to snáším. Takže já doufám, že vy se máte dobře a jsem hrozně rád, že jste řekli, že se máte dobře. A ono, myslím si, že asi je to skutečně pravda, protože vy jste dneska přišli sem poslechnout si na nádvoří Vlašimského zámku dechovou hudbu Sebranka, domácí dechovku, která slaví narozeniny. A už když někdo jde na oslavu narozenin, tak se předpokládá, že jde s dobrou náladou. A ono dneska to nebude jenom o těch narozeninách, ale ta radost bude dvojnásobná, protože my dnes tady právě u příležitosti těch 30. narozenin, kdy před 30 roky, už je to 30 let, ono to hrozně letí, pan kapelník Luboš Průša, tady kdyby náhodou někdo nevěděl, ten s tím klarinetem, tak co pozbíral ty nejlepší muzikanty tady z celého Podblanicka a dal dohromady tenhle ten soubor. A vám dneska tady zcela naživo kapela nabídne všechny písničky právě z tohoto CDčka. No ale abych tady moc dlouho na začátek nemluvil, tak hned ta další písnička, která se na tom CDčku objevuje a kterou vy určitě budete znát, takže já doufám, že si ji taky s námi zaspíváte, je Přerovanka, krásná polka pana Ladislava Kubeše s textem sester z Kovajsových. Dámy a pánové, příjemný poslech. Pepa Slunečko, Pavel Valentovský, Pepa Burda, naši trumpety! Pepa
Jindřich Hlaváček, František Smetana, Penroli. Tak pojďte, dáme si to všichni ještě jednou. Tak jste to slyšeli, koho že si pánové namluvili, to už teďko je celkem jasné. Zdravím domů. Kraji pod Blaníkem bylo dobrým zvykem, že chleba podali, cítili s člověkem. Kraji pod Blaníkem, tam se hezky žilo. Kdo lásku svou rozdával, se mu vrátilo. Kdo lásku svou rozdával, se mu vrátilo. Kraji pod
písnička z nového CDčka s názvem V kraji pod Blaníkem. A shodou okolností také přejeme všechno nejlepší, především hlavně hodně zdraví, štěstí k dnešnímu svátku vašemu. Takže všechno nejlepší za nás, za všechny. No, ale koho bych pozval dál, samozřejmě ten potlesk, pan starosta se zaslouží, koho bych pozval dál, tak je pan Ladislav Kubeš za Kubešovo hudební vydavatelství, protože tady právě v tomhletom úžasném vydavatelství, které připravuje a vydává nádherné věci, nádherná CDčka se spoustou krásné muziky, tak jsme rádi, že tady pana Ladislava Kubeše máme a myslím si, že nebude žádným tajemstvím, když řeknu, že pan Ladislav Kubeš Sebranku od počátku velmi intenzivně podporuje, protože to je také bývalý spolužák našeho uměleckého vedoucího Ludvíka Merty. Takže o to raději jsme rádi, že tady pana Ladislava Kubeše máme. I vám krásný den. Tak, do třetice mi dovolte, abych sem k nám pozval pana Stanislava Rataje. Pan Stanislav Rataj, nevím, jestli ho znáte, ale alespoň budete mít šanci dneska ho tady vidět naživo, prohlédnout si ho. Loni slavil významné kulaté životní jubileum, ale právě on je také podepsaný pod jedním textem jedné hezké písničky, která dnes tady také zazní. Je to polka s názvem Ten prečický kostel. No a protože my vlastně v loňském roce jsme panu Ratajovi hráli k narozeninám taky na tom koncertě, myslím si, že se to velmi vydařilo, že to bylo velice hezké. No tak Sebranka dneska pana Stanislava Rataje pozvala právě na ten slavnostní křest. No a samozřejmě by tam někdo měl být také za kapelu a kdo jiný, kdo si to všechno vyžere, než pan kapelník, takže pochopitelně já tady samozřejmě také rád vítám kapelníka Luboše Průšu, který má celý tohleto tady na svědomí už 30 let. A to je krásný. Takže poprosíme o to pivečko. Určitě. Tak, začíná to určitě hezky. Ani nespadla pěna. Tak, to pivečko bodne, určitě, ale já nejdřív, já ne, já pracuji, takže pracuji a potom řídím, takže ne. Tak, ale dovolte mi, dámy a pánové, abych než k tomu slavnostnímu aktu dojde, abych tady našim pánům předal mikrofon a poprosil je o několik slov ještě předtím, než to CDčko bude slavnostně pokřtěno. Takže samozřejmě jako první ten mikrofon předám panu starostovi. Pane starosto, je to na vás. Já děkuji.
přeju všem krásné odpoledne, dámy a pánové. Jednak bych chtěl poděkovat za pozvání na tuto nádhernou akci a samozřejmě bych chtěl naší sebrance, já věřím, že můžu říkat naší sebrance, protože je vlašimská, takže naší sebrance bych chtěl velmi poblahopřát ke 30. výročí, protože 30 let je sice v lidském věku nic moc, je to krásný věk, ale v životě kapely už to něco znamená. A udržovat jí po takhle dlouhou dobu není jednoduché, protože i muzikanti, i když ne tak rychle, ale i muzikanti stárnou, i když na některé to neplatí, že jo, pane Merta, ale stárnou a není to jednoduché udržovat jí takhle krásně v životě a stále mít v repertoáru nádherné písničky. Mně při podhledu na vás ještě napadá jedna věc, jak se ve Vlašimi žije. Tady hraje sebranka a má své publikum. Dneska ještě jedna krásná akce dole v areálu na Lukách, kde naši freestylisté skáčou salta na motorkách v 10metrové výšce a ty mají zase trošičku jiné publikum, ale to je dobře, že to je takto rozdělené. Takže je to pro nás krásný den, krásný sváteční den i pro mě. A já bych chtěl samozřejmě sebrance popřát, aby i do dalších let nám všem dělala radost, tak jako tomu bude dneska tady na Vlašimském nádvoří zámku. Děkuju. Tak já děkuji za slova panu starostovi. Já teda, když jsem slyšel, že jsme přátelé a kamarádi s Ludvíkem Mertou, tak jsem si uvědomil, že za rok my budeme slavit 60 let našeho přátelství. No a Ludvík mě požádal v roce 2008, že sebranka má 15 let a že by ráda u nás natočila CDčko. To se podařilo, za 5 let přijeli znova, že mají 20 let, zase se to podařilo, potom si dali chvilku pauzu teda a přijeli za 30 let teda a zase se to podařilo, no a já teda přeju tomu CDčku, aby si našlo cestu k vám a všechny písničky, aby se vám líbily a sebranka, aby připravovala další písničky a za 10 let, Ludvíku, co tomu říkáš, jo, že bychom se zase tady sešli, tak si držme palce. Tak já děkuji panu Ladislavu Kubešovi. Ale to je krásná motivace, to je úplně úžasný závazek. A já si myslím, pojďme si dát ten závazek všichni, že pokud to bude jenom trošku možné, že za těch 10 let se takhle sejdeme v tom složení, jako máme tady dneska. Bylo by to krásný, že? Ale to bychom byli velcí idealisti, ale to vůbec nevadí. Takže já teď mikrofon předám panu Ratajovi, poprosím také o několik slov. Dobrý odpoledne. Jsem rád, že mě pozvala vedoucí kapely Sebranka. Nejdéle znám pana Mertu, který bubnoval leta u pana Kubeše z Lepsicovnýho. Polku, budete dneska slyšet polku, názvem ten Prčický kostel. Já jsem rodák Prčický, poslední žít, zakladatel pochodu pra Prčice. A no a loni v říjnu mi kapela hrála k mé 80. bydlím v Kosově Hoře u Serečan, hrála po poslechu a tanci a měla tam velký ohlas a jsem rád, že s takovými lidmi můžu spolupracovat. Tak já děkuji panu Ratajovi. Já si myslím, že se na mě nebude zlobit, když prozradím, že to kulaté životní jubileum, kdy jsme tam loni hráli, takže to byly krásné 80. narozeniny. A když říkal, že sebranka hraje nejenom k poslechu, ale i k tanci, tak to můžu potvrdit, protože pan Rataj byl jedním z těch nejneúdavnějších tanečníků na tom tanečním parketě při té oslavě narozenin. Bylo to krásné, že určitě jsme si to užili. No a teď samozřejmě ještě naposledy, komu předat mikrofon. Už tady bylo řečeno hodně, tak panu kapelníkovi, zároveň řediteli základní umělecké školy ve Vlašimi, Luboši Průšovi, tak pane řediteli, je to na vás. Děkuji za slovo. Krásné odpoledne, s většinou z vás už jsem se viděl dneska. Takže, co říci, už tady padlo
mnoho krásných slov. Já budu spíš děkovat, protože díky našim partnerům, kteří nás finančně podpořili, jsme si mohli dovolit to CDčko natočit a vydat. Takže všem partnerům zúčastněným moc děkuji. Děkuji panu Kubešovi a jeho hudebnímu vydavatelství. Dále bych chtěl poděkovat určitě kapele, zpěvákům, zvukařům, režisérům, grafikům, zkrátka úplně všem, kteří se na tom vzniku toho nového CDčka podíleli. Samotnému CDčku přeju, aby si našlo co nejvíc posluchačů a líbilo se. Takže děkujeme všem. Tak, já taky děkuji. Přátelé, když se podíváte, tak pánové, kteří mají křtí CDčko, tak všichni mluvili. Všichni mají v ruce to pivečko, tak aby úplně to nespadlo celý, tak poprosím Milana, který má v rukou to CDčko. Může jít tady takhle do prostředka. Tak, já jdu úplně pryč. Tak samozřejmě tomu CDčku přejeme hodně úspěchů, tak jak už tady bylo řečeno, aby si našel k vám cestu, aby přinášel radost a samozřejmě vám všem ve spojitosti s tím hodně pevného zdraví. Pánu děkujeme panu starostovi, děkujeme panu Kubešovi za hudební vědomosti, panu Ratajovi.
pustíme. Tak to byla polka, víc už nic. Ale... To byl Kvítek Jabloňový z autorské dílny pana Ladislava Kubeše staršího. A víte, co vám teďko Sebranka nabídne? Co dalšího?